People, tedy lidé, je název fotografické výstavy, jejíž vernisáž se uskutečnila 7. srpna v Křížové chodbě Nové radnice v Brně. Autorem 130 krásných snímků lidských tváří pořízených na všech 6 kontinentech planety je cestovatel Jiří Kolbaba. Po několika letech žití v Praze jsem se vrátil zpátky do Brna a tak jsme domluvili s vedením radnice další výstavní projekt. Já jsem dělal jeden velký před 2 lety, ten se jmenoval Nature, tedy příroda. Oslavili jsme krásy přírody v těch snímcích a případně i v jiných aktivitách, které jsme následně na tu výstavu ještě potom navázali. A teď jsme připravili další projekt, který jsme People, a to je myslím úplně jasné všem, o čem mluvím. Já fotím také na cestách, a to není úplně standardní, já fotím lidské tváře poměrně zblízka, snažím se k těm lidem přiblížit, snažím se navázat nějaký takový kontakt. Doufám, že to posléze z těch očí, z těch portrétů, těch mých v uvozovkách modelů bude cítit, že se uvolníme, že se pobavíme, že si děláme z toho trochu legraci, a na druhé straně, že je to velmi vážné přiblížit se k jiným kulturám, k jiným, uvědomit si, že nejsme na světě jediní. Já si myslím, že nám Čechům je potřeba, aby jsme nahlíželi do tváří jiných lidí, dívali se jim do očí a naučili se s nimi také komunikovat, naučili se je zdravit, naučili se jim na ně usmívat. A to nejenom na ty cizí kultury, ale primárně tady u nás v zemi. A ten můj projekt bych byl rád, kdyby byl chápán jako takový humanitární a současně pohlazení a současně doufám i inspirace pro vlastní cestovatelské projekty, protože v této zemi žije nesmírné množství cestovatelsky naladěných lidí a chci věřit tomu, že tam nejezdí jenom, aby lehli někde na pláž nebo se to strávili ten čas v hotelu, ale že by bylo velmi prýma, kdyby jsme se snažili navázat kontakty s těmi kulturami. Něco sdělili těm místním lidem o naší kultuře a něco z té jejich kultury zase přivezli sem k nám pro inspiraci těm druhým. Jiří Kolbaba v roce 1993 začal razantně cestovat. Z koníčka se mu stala profese. Své dojmy v nejrůznějších podobách představuje veřejnosti. Má stále i nespočet cestovatelských snů a plánů. Já mám ještě mnoho snů cestovatelských, pochopitelně, a k ním určitě řadím návrat do Antarktidy, ale to se mi 7. ledna poštěstí, protože pojedu malou jachtou po třetí do Antarktidy. Potom mám sen severní pol, to se mi možná taky dokonce podaří, pracuji na tom a vypadá to docela nadějně. A pak je tam mnoho zemí ještě a kultur a ostrovů a fenoménů, které bych chtěl ve světě poznat.